Nazdar bando, vítejte u 12. Czech Parade v tomhletom roce. No a jak už je naším dobrým zvykem, tak jsme si tady do našeho fungl novýho skladu. Sorry, no. Pozvali samozřejmě hosty. Jsme za to rádi, jsme rádi, že se díváte na televizi Rebel. Já se tady trošku rozmáchnu a ty mě hnedka tady... Víš, že Ryžáneček říkal, že prostě se nemáme tady moc dívat, že máme říkal, jenom tady... Jenom, že Ryžáneček neví, koho jsme tady dneska pozvali, víš? Podíváš to tady kozičky rozbalí. To bude. Vítejte, nikdo vás nepřivítá. Ano, přátelé, vítáme tady samozřejmě oj, kapelu Kozičky. Oj. Dál by se říct, že už trochu punkovou legendu, jo? Až na pár výjimek teda, no. Samozřejmě budeme se dneska bavit o jejich novém CDčku, o jejich novém videoklipu, který dneska na konci Czech Parády samozřejmě uvidíte, ale zejména se taky probereme naším šestimístným pořadím. Kdo myslíte, že je na šestém místě, jo? Kdo myslíme? Ty to nevíš. Počkej, tak jako pořadí máš na starost ty, že? Ne, ty to vždycky víš, že? Ty to taky nevíš? Já to taky ne. Kluci nevíte, kde já to taky nevím. Vůbec. Nejsou to kozičky? Ne, ty budou vlastně na první. Ty kozičky jsou vždy. Sorry. No dobře, no tak kavár. Rádi překvapení tady u nás v televizi, že jo? No tak proto jsme... Pánové, jaká byla cesta? Cesta byla výborná. Nepršelo, slunce svítilo. No bylo krásně. Nic lepšího jsme si nemohli přát. A odkud jste tady přijeli přesně? My jsme přijeli z Kolína. Z Buštěhradu, z Libomyšle, Čáslavy. Z Pardubic. Já jsem si vždycky myslel, že jakože kozičky jsou kolínská kapela, jo? Ne. Jako, taky scházejí, kde se dá. Polapský punk je jenom jeden. To je taky pravda. To je naše cesta. Takže jako, jak často se vám podaří se společně sejít? Já už jsem, jsem o tom přemýšlel celou cestu, jak tohle, na tuto otázku odpovím. A říkám si, jednou týdně minimálně jsme rádi, a když to je dvakrát, tak jsme šťastní. Hmm. Takže to třikrát, tak to znamená, že je nějaká pařba na cestě, jako, protože... Jo, jasně, no. Tak často se normálně... Hele, tak jsou to punkeři, jako, tak co by trénovali, jak... Když to nevíde, je to punk, jak... Hele, počkej, dá se to vůbec takhle, jako, počkej, na to svádět? No, buďme opatrní, jako, způsobem punk. Jako... Proto my tam máme to polapský, jako, jo, tam se musíme v tom, jako, trošku zorientovat. Je speciální podruh. Ach, přesně tak, to je takový podruh, taková novinka, jakoby na český scéně, jo? Mimochodem, kostýmy vám navrhuje kdo? Já třeba jsem ho zdědil. Já jsem si ho třeba navrh sám. To je jako úžasné. Ale jako oni jsou, některé části kostýmu jsou velmi praktické, třeba kolega. Jako říká županu, tyjo, jako. Strašně rád přicházím ze sauny. Vylezeš prostě z postele, můžeš hnedka na scénu, můžeš hnedka hrát. Jenom bych se teda nechtěl dožít toho momentu, kdy se ten pásek rozváže. A paníky to vyžadujou. Často sami, to ještě, sami za to tahaj. Samo se to rozhodne. Počkej, interně, mám s tím něco? Ale jak kdy, záleží na chvíli. Aha, na venkovní nebo vnitřní teplotě. A, pokud ti vyloženě, vyloženě pánský, tak si po to nic neber. Skvělé, přátelé, jestli máte před obrazovkou děti, pošlete je spát. Ale Peťo, všiml jsi si, jaké mám tričko? No všimnul, jako. No. Já musím jako ještě takhle hledat divákům pro zajednou takovou příhodu, se mu říká, historky z natáčení, jo. My jste se tady chystali na dnešní Czech Parádu, tak jsme se všichni strašně těšili, až si Peťula obleče tady tohleto tričko, jo, protože chlapi tady stáli a čekají, se do toho začne oblíkat, jo, a teď nás začali drbat, jakože hele kluci, máte tu harmoniku blbě, tak jsme všichni začali posouvat harmoniku. V ten moment se Petra převlíkla, přišla a my jsme toho nic neviděli, no, tak jako. A já se tam převlíkám schválně, 5 minut natahuju to, 6 minut a pořád se jako se nikdo nedíval. No takže přátelé, až vás někdo začne drbat za něco, co se dá udělat úplně v klidu za půl hodiny, tak bacha, jo. Je to past. Je dost možný, že to je nějaká past, teda jako. Ale, pánové, když vás tady tak pěkně máme, já bych se strašně rád zeptal na jednu věc. Vy jste slavili 20 let, že jo? Ve velkém stylu. Vždycky ve velkém. Vždycky ve velkém, ve naší oblíbené hospůdce. Takže posudá, tam jste teďka i křtili vlastně. Tam jsme začínali. Jste začínali dokonce, tak už víme, že se tam rádi vracíte. Hele, blíží se 25. výročí kapely. To vlastně nastane příští rok. Budou zase oslavit tam, co vždycky? Nebudou. Nebudou. Budou daleko lepší, protože my pojedeme parníkem po Labi až od Pardubic až do Poděbrad a mezi tím budeme hrát cestou tam a cestou zpátky.
přátelé, tak tohle. To jsem ještě nezažil normálně. Ale zní to teda fakt dobře. Zní to nádherně a já se docela těším, že dostanu pozvánku na pohled. Mm-hmm. To byla taková jako malá pro vás, jako jo, že by, jasně, jako, no, tak... jestli vám to jako dojde nebo nedojde třeba, ne, že? Ne, ne, automaticky počítali, jako, že to tak bude. Přátelé, děkujeme. 100% čekujte. Facebook, kde? Facebook, Benzón. Tam stránky. Tam totiž najdete ohledně 25. výročí kapely, si myslím, že dostatek podrobností. No a tohle si nemůžete nechat ujít. Projížďka, panková projížďka, polapská, polapsky panková projížďka padníkem po Labi. Bude neuvěřitelné. Jako to hraní tam, na té cestě tam, bude fajn, ale zpátky už se vám bude hrát těžko, ne? Zpátky se nám bude hrát, úplně těžko, ale tady je problém ve Chvaleticích, protože tam dřív jezdili remorkéry s uhlím do elektrárny a teďka tam kvůli nám vlastně zvedají jakoby hladinu, aby jsme se tam vůbec vešli, aby jsme z těch Pardubic prostě projeli, jo. Takže to je práce na několik jako měsíců teďka, my makáme na tom, jo, aby to tam prostě prorazili, ty, aby to fakt jako z těch Chvaletic do těch Pardubic bylo průjezdí. Protože kvůli Dodovi musíme prostě z Pardubic. Tam to jinak nejde, jako. Přátelé, sledujete Czech Parádu a my se pomalu a jistě dostáváme na medailové pozice spolu s našimi dnešními hosty, kapelou Kozičky, kteří k nám přijeli tak nějak z okolí Kolína, bych řekl, jo, ze všech možných koutů světa. Nicméně, přátelé, já bych se vás, chlapci, strašně rád zeptal na jednu věc, jo. Já jsem se tady napsal, když mi to pozná můj gzicht, tak se mi to možná i otevře, jo, super, hele. Ty vypadáš pořád stejně, tak si myslím, že... No já vím, no, ale já jsem to měl otočený, víš, tak ono se to... jsou ty blbý chytrý telefony. Ti lidi jsou čím dál. Já tady mám poznámky, víš co? Oni totiž, kluci, vydali album 9 lehkých špeků, jo. Respektive potom ještě liveku, jo. No a potom, jo, následovala 12letá pauza, než vydali album Kolín Londýn. Hele, proč těch 12 let? Nic. Co se dělo? To nebyla pauza. My jsme makali, tvořili a dolaďovali vzhled kapely. To bylo hrozný. Ten byl na plastický operaci. Tenhle ten si musel jako ořezat a počkat, až vyroste strom, aby z něj měl novou kytaru prostě. To není jen tak samo sebou. Jako. Takže 12 let tam byly tam nějaký personální změny. Jako. No právě jakože předtím skoro co rok to album a potom najednou bůh díra a nic. Jako, člověk už by si myslel, jako, že proboha kapela zmizla ze světa. Ne, my jsme furt jako koncertovali, ale tak jako lehce. Hele, tak ono, rodina, děti, manželky, přítelkyně, ono to taky se zabere času. To sežere něco času, no prostě, to je my je zdravíme samozřejmě všechny. Ty žrouty času. Majské oslovení, teda moc pěkné. Takže je z tvojich slov, ale... Jasně, já se za to klidně podepíšu, jako, to takže, já si nemám. Takže Kolína do Londýna? Není jen tak jako rychlá. No to a teď zase najíždíte pomalu a jistě na ten standardní přesně režim, co rok to album, že? Tak koukal, jako, že už se začíná zase nabíhat do obrátek. Mimochodem, přátelé, hele, nové album už mělo křest? Mělo. Vlastně. Jo, to bylo právě český. Teď to bylo tam, ano. Na té rychtě, no. A klip jsme měli v Český 1. Tam jsme křtili vlastně minulý rok, koncem roku, prosinci. No, a je to tady. U nás na Rebelu ho pokřtíme teď, v březnu, že? Teda teď ještě ne, protože teď si... Hele, kluci, přivezli jste taky nějaký CDčko? Přivezli jsme 50. Jo, výborně. 50, lepší míň než víc, vždycky. No hele. Vždycky lepší míň než víc, to si pamatujte. To je samozřejmé, jako, ale mě tak napadlo, jestli to skrývá něco, nějaký hlubší podtext, tady ten podtitul na tom albu. Že 50, lepší míň než víc. No 50, ono to má trošku symboliku, protože to CDčko je po doktorovi k narozeninám takový specifický, protože doktor má tu 50. Já měl 50 a kluci jako za mýma zádama vlastně to CDčko pomenovali a pak mi ho darovali. A tak tě jako darovali k narozeninám, to je krásný. A hlavně dostal tu ústřední píseň, že jo?
kde jako kardiová choroba se už blíží. To zlomené srdce tam prostě někde je. Jako. Není na to, se ruce. Není na to, když máte v kapele fajn kolegy, teda prosto nemocení. Není na bez dva kamarády. Jinak ten název kozičky, jo, jako kozičky, nebo jako kozičky, nebo jako... Kozičky, koho, nebo jako zvířátka. Jako, jo, ne. No. Ani jedno, ani druhé. Ani druhé. Já jsem si to myslela, ani že druhé. To bude nějaké slyšetí. A jaký v tom je for? No jaký? Schválně, nevíte? No. Fakt nevíme. U nás se říká, nedělej si kozy. Nedělej si legraci. Ano. A protože my si děláme takovou malinkatou legraci ze všech těch lidí a ze všeho toho našeho hraní. Takže kozičky, prostě jo, nedělej si kozičky. A to je originální. Malou legraci, jenom. Přátelé, tohle by názvu kapely 100% nehledat. Mimochodem s těma kozama, to ti ještě potom řeknu. Hele, já jsem se tady úplně... Rýma na mě leze nebo něco, ne. Přinesli nějaký alergeny. Já jsem trošku soucítil s těma dvěma výhercema, víš co nedostanou ten náramek a teď mi o pauze Rejža říká, že prý máme náramky 3, tak je to v pohodě. Tak se nebojte. Tak dáši tomu obal, všichni 3 výherci dostanou. No ale, přátelé, jak jsem tady říkal s těma kozama, hele, ono to takhle si jednou udělal na jednom monstrózním českém festivalu, jmenuje se Masters of Rock, prdel Milan 105 kg krajčí, protože po něm publikum vždycky neustále řve ukaž kozy. No. No, oni to řvou po všech, jako zejména po moderátorkách, ale 105 kg krajčí, o to mělo taky svýho podstatnění, že jo. No, tak on teda, jakože jim to ukáže, ukázal takhle na obrazovku a tam byly dvě pasoucí se kozy, jakože s rohama, víš co, jako. Takže tím je naprosto dostal, jo. Takže nejsi první, koho to napadlo, jako tohle to srovnání těch zvířátek, ale kluci mě naprosto dostali tím vysvětlení, jako. A to už je všechno, jako jo? To už je celé. To nebylo moc originální, jako no, tak jako, dejme tomu. Ale originální je každopádně tohle CDčko. Fakt, jako, já bych asi měla být nestranná, že? Ale je úžasné, je krásné, koho to napadlo. Takhle jako prostě jít do toho, víš? Já jsem koukal, kde je to CDčko, ono je tady, aha. Ale celkově, jako i celá víš, jako otevřeš, ale CDčko tam není, jako jo, samozřejmě. Je tam, nebojte se, výherce si přijde vypadá, na svět. Vypadá, že tam není, ale jde cítit, že? Pomalu, pomalu vyklepávat opatrně, aby nevyběhl nějaký výlet ještě k tomu. Speciální postupy, že? Takhle. Je otázka. Ať to výherci nezapatláme. Hele, přátelé, je tam. Je to dobrý, je tam. Já ho tam takhle šouknu zpátky. Dám to na bezpečné místo. Ne, tak tam to nedám, tam se to nevleze. A... Já nevím, co si mám pod tím myslet. Vůbec nic. Pokračuj. Hele, víš co? No, přátelé, tím pádem je jasné, že do dalšího pokračování to nedotáhli sputnici. Nicméně máme tady místo nich důstojnou náhradu, řekl bych velmi důstojnou. Protože nasazujeme novinku od zde přítomné kapely Kozičky. Hele, kluci... Tak by nám tu novinku mohli představit, jo? No to určitě. Nějak jako sami. Tak je nech. No dobře, tak. Tak kdo nám představí novinku? Novinku by mohl představit doktore. No, novinka je nová. Je to v podstatě se dá říct o tom klipu, že je úplně jakoby pilotní, úplně novej. Ano. Pilotní vlastně pro rok začátek. 2018, pro konec roku 2018, takže to je vlastně... Začátek roku 2019. Tak, ano, tak. A teď už to bude jenom lepší a ještě lepší. Až to bude úplně nejlepší. Já jenom k tomu klipu. Polapský punk v srdcích máme. Ne? Ano. Padesátka. Jako, takhle slaví to je. Váme. Slaví váme. Ano. Já jenom k tomu klipu, pro boha, sice jako třeba hlavní představitel trošku nebál, jakože to neskončí a že ta jeho to dotáhne do konce, jako jo. Já teda nevím, jestli já bych tam chtěl takhle ležet prostě s naspanou mrkví, jako jo, a teďka nade mnou manželka z toho, Počkej, ale tam nevíme, kdo byl hlavní představitel, protože tam bylo několik hlavních představitelů. Já jsem teď úplně mimo, samozřejmě, já jsem to ještě neviděla. Já jsem teď myslel toho chudáka na pekáči, jako. To byla ta kachinka, že jo, taková hezká. No právě, hezka. Jako víš co. Se zelím to, potom. Byli to druhá, no. Byli to druhá. Já ležel hodinu, smázaný na stole, v držce mrkev. Teď za mnou 50 lidí, všichni se smáli. Teď ještě pode mě dali polštář, abych měl takovýhle břicho, jo. A
teď já tam... Poštář nebyl, jo? A já jsem tři dny byl na čundru. A teď mi tam smrděly nohy. Všichni říkají, co to tam smrdí? Co se to tam děje? A teď já dělal, že to ke mně nepatří, že jo? No, tak bylo to zajímavý, no. Ale zase na druhou stranu, nepotřeboval jsem dabéra, odehrál jsem si tu hlavní roli sám. Nikdo z nás asi dabéra neměl, víš? Přesně tak, no. Já jsem se o něj chvilku pokoušel, ale nevyšlo to. No ty jsi nemohl, ty jsi měl plnou držku nějakýho tam toho barevnýho. Furt barvili, ale byl zalemtanej. Přišel jsem potom do sprchy a teď najednou říkám, ježišmarja, co se to pro boha děje? Co to je za duch, tyjo? Přátelé, abychom to jenom slepě nepopisovali. Ano, koukněte se na tom stejně jako já. Že? Koukněte se na to sami, tady jsou kozičky a jich 50. Tak přátelé, viděli jste to sami, prostě geniální videoklip. Já jsem se ohromně bavil, musel jsem se pustit jednou, po druhé, po třetí a pokud to teprve začalo šrotovat, jestli bych tam chtěl takhle ležet, že jo? Nechtěl. No nicméně, jestli se vám tato muzika jakože líbí, pozdává a strašně rádi byste ji měli doma, není nic jednoduššího. Mám tady CDčko kapely Kozičky, mám tady mimo jiné, teda krom toho CDčka i tričko. Mám tady jedno použitý tričko. Ne, tak to už to si nech, dobře. To už nebudem dávat všem. To už si nechci. To je jedině, možná by se mohli. Řepli jedině se mnou, no, tak jako... No a my ti ještě budeme potřebovat, takže smůla, tričko je jenom jedno, ale máme tady o to více nálepek. Přátelé, o tohle všechno můžete hrát na Facebooku. Stačí, když správně odpovíte, kolik let příští rok slaví kapela Kozičky. Má nápověda. Jo?
ty to akorát musíte ještě vypočítat správně z tohohle toho čísla. Asi to je, teda napověděl. No. Je to jednoduché. To jsem je to jednoduchý. Zkusit jako vynásobit, či viděli. Ano, tom, to taky pomáhá. Taky jsou tam jako různý no, finty matematické. Vidělím třeba jako, to dělá firma, že jo? Mimochodem ještě, když se vrátím k tomu. Nebo tak, no. 2x 50. Jsme říkali, že nebudeme napovídat. Jeleno nějakým číslem, který je dvojnásobek toho čísla, kterým to násobíme. Jo, no, přesně. Je to úplně jasné. Hele, mě tak ještě napadnou, když se vracím k tomu klipu. Kdo ho vlastně natáčil? Kdo měl tenhle ten skvělý nápad, co takhle zpracovat? Kámoš jeho. Jeho kámoš. Kamarád. Jeho kámoš. Jeho kámoš. Pepek. Jeho kámoš. Všechno to bylo z díny Martina Kolembáře, takže mu děkujeme moc krát. Fakt děkujeme to... i tobě, samozřejmě. Ale jako fakt se to povedlo, jako musím říct, že to... Jeden... Průkopovej videoklip. Jeden z těch, ano. Potom, co to... i v Americe. Tady. Potom, co to vidíte, tak prokopnete kopák, protože... Netradiční vám dojde, videoklip. Že nic takového v životě nemůžete natočit. Ne, samozřejmě dělám si sranu, no, bylo to pěkný, koukalo se na to dobře. Takže přátelé, jestli i vám se líbila novinka kapely Kozičky, 100% zahlasujte na tvrebel.cz. No a to je vlastně dneska všechno. Je to tak? Tak... No. Takže my se loučíme už s váma. Určitě. Takže po lapskému punku třikrát. Zdar! Vaše, naše, Kozičky!